Získej své dárky nebo slevu ještě před dokončením objednávky. Neobjednávej na Temu, dokud neskontroluješ jednu jednoduchou věc. Právě kvůli ní spousta nakupujících každý den zbytečně přeplácí, aniž by si to vůbec uvědomovala. Většina lidí dělá stále to samé. Přidají zboží do košíku, přejdou k platbě a objednávku okamžitě dokončí. Jenže těsně před kliknutím na tlačítko zaplatit existuje ještě jeden krok, který zabere jen pár sekund a může ti ušetřit peníze. Mám na mysli slevový kód na první objednávku a také kód pro dárky zdarma, který se zadává do vyhledávacího pole v aplikaci Temu. Oba kódy právě vidíš na obrazovce. Nejdříve zadej slevový kód v košíku. Temu ti okamžitě ukáže, jestli máš nárok na dodatečnou slevu. Někdy jde jen o několik procent, ale u větších objednávek může být úspora mnohem zajímavější. Ale tím to nekončí. Většina uživatelů zná pouze slevové kódy, jenže jen málo kdo využívá ještě jednu možnost, která je dostupná zákazníkům, kteří už na Temu někdy nakoupili. Pokud si už alespoň jednou objednával na Temu, otevři aplikaci a podívej se na vyhledávací pole na hlavní stránce. Většina lidí ho používá jen k hledání produktů, ale ve skutečnosti umí mnohem víc. Stačí do něj zadat kód pro dárky zdarma. Během několika sekund Temu automaticky ověří, jestli má tvůj účet nárok na speciální nabídku, bonus nebo dárky zdarma. A právě to většinu lidí překvapí. Spousta zákazníků vůbec netuší, že přes stejné vyhledávací pole lze aktivovat i speciální akce. Prostě vyhledají produkt, dokončí objednávku a přijdou o bonusy, které mohli získat během jediné minuty. Proto si před každým dalším nákupem zapamatuj 2 jednoduché kroky. Nejprve zadej slevový kód v košíku a zkontroluj, jestli se cena objednávky snížila. Potom otevři aplikaci Temu, zadej kód pro dárky zdarma do vyhledávacího pole a podívej se, jaké nabídky jsou dostupné právě pro tvůj účet. Celý postup zabere méně než minutu. Právě tato minuta ti ale může přinést další slevu nebo dárky zdarma, které mnoho zákazníků Temu zbytečně nevyužije.